Buongiorno, vítejte u pořadu s Italem na utajované základně. Vy už seznámili se, s kým jedná a mikro kým vy znáte, ale neviděli vy ještě hry pro kým jedná a mikro kým. My teď si ukážeme. Pro mikro kým asi hra nejvíc moc zajímavá. Mikročes, mikrošachy. Jestli vy ještě neviděli úplný program pro šach v 1 kilo paměti, vy uvidíte na mikrokým. Pouze display, ne terminál. Bez terminálu mikrošachy na displeji. Podně vzít si šachovnice, zvlášť figurky, vy znáte figurky. Postavit si a zadávat tahy do mikrokým, tahat na šachovnici, tak vyhrát mikrošachy na kým. Když terminál, takové mikrošachy, 1 kilo program, 1 kilo a na terminál hrát, to vy uvidíte na Apple 1. Apple 1 počítač má mikrošachy, které v 1 kilu, hraje se textový mod, na terminálu moc velká prdel to, moc velká zabava. Opustíme teď mikrošachy a podíváme se na další hry, které si na mikrokým můžeme zahrát. Velmi slavná hra pro mikrokým, která se hraje na displeji bez terminálu, je taky Přistání na Luna, měsíc. Zážitek jako v opravdovém Apollo. Když vy přistáváte, na displeji ukazuje se rychlost padání, sestup, výška, stav paliva, jestli rychle ubývá nebo pomalu ubývá. Když vy přistáli na povrch Luna moc rychle, víc než 20 metr za sekunda, objeví se nápis, který všechno říká. Za chvíli bude nula a vy vidíte nápis všechno říká. Vy mrtví na Luna, když vy přistáli bůh moc rychle. Zajímavé je, vy můžete zobrazit na displeji, co vy chcete, ale když vy vyresetovat, nápis zůstává. To je adresa, využívá toho, že hexadecimální adresa taková existuje. Takže opravdu vy můžete i spustit a potom znova přistává se na Luna. Rum. A zase odpočítává vám výška. Připínáte si klavesami A, altitude, výška. F, fuel, vám ukazuje palivo. A můžete přepnout zpátky na A, altitude, ukazuje výška. Poslední dvě čísla, to vaše rychlost, teď přistáváte 96, 97 a tak dále. A 0 až 9, množství paliva, které vy spálíte při padání na Luna. Jako v opravdové Apollo. Žádný terminál, displej červený, svítí jako v opravdový Apollo. Teď ukážeme si další hra, pro kým vidíme oběšenec. Oběšenec 6502. 6502 to procesor u kým.
Myslí si slovo o 8 písmen. My budeme hadat. Písmeno A je tam, písmeno E je tam. Jaké ještě písmeno jiné? Písmeno I je tam. O není tam. Písmeno O, ono tam není. A U tam taky není. S tam není. P možná časté písmeno, ale my jsme neuhodli, jaké ještě jiné písmeno známe. Taky ne. Myslím, že bylo vertical, ano. Neuhodli jsme, na poslední chvíli mě napadlo, ale neuhodli jsme. To je jedna zábavná hra pro Kim a podobných strašná spousta. Nejslavnější hra pro Kim, to Wumpus. Vy znáte Wumpus, takové zvíře. Zvíře vy znáte, Wumpus, smrdí. Netopíži vy znáte. Netopíži, zvíře lítá. Má křídla, lítá zvíře, netopír. Je slyšet netopír. Wumpus smrdí. Vy znáte Wumpus, to zvíře. Tahle hra vznikla pro Kim. Vy chodíte bludištěm, ale než dverečky. Dodekahedr, vy znáte dodekahedr. Vy znáte 12 stěn, vy znáte dodekahedr. Po 12 stěnu chodíte a ve vedlejší místnosti vy slyšíte netopír nebo smrdí Wumpus. Vy můžete střílet šípy, když vy zastřelit Wumpus, vy vyhráli, ulovili Wumpus. Když ne, Wumpus sežrala vás, Wumpus dravá zvíře. Ale my ukážeme si Wumpus příště na Apple 1, aby vy si taky mohli něco kouknout na Apple 1 a nekoukali pořád jenom na Kim.